Hezký den, je úterý 11. srpna a to znamená, že jde do světa další šunka od Leka, která má 7,5 kila, je na kosti a snědí tady tři holky. A tři holky mají dědečka a ten se jmenuje Standa. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste poslal SMSku krásnou, že už nevíte, co holkám vařit. Tak teďka máte jasno, ne? Teď už je jasno, ano. A co do té doby jedli teda? Lívance? Většinou lívance. Včera jsme měli pědlíky se šveskama, no tak různě, no. Pořád něco. A vy vaříte sám? Určitě. Tak to zvládnete i zpracovat i šunku? Určitě. A co léto na Šumavě, jaký to tady je? Léto je tady krásný a užíváme si teplý počasí a... Jenom těch hub by mohlo být víc. Hub by mohlo být víc, jasně. Abyste k tomu měli i smaženici, tak si užijte výhru. A hezký léto. Taky děkuju a krásný zbytek léta. Děkujeme moc. Tak a pokud chcete vyhrát i vy, jako tady Stanislav, který mimochodem má chatičku v Klatovech, respektive ve Vítkovicích u Klatov, což je taková chatová oblast, tak napište a já vám budu držet palce a třeba se uvidíme. Tak ahoj. Užijte si léto s Blaníkem. A my vám k tomu přidáme něco extra. Exkluzivní 7,5 kilovou šunku od kosti od Leka.